Nikdy nikomu neříkejte své přihlašovací údaje ani čísla bankovních karet. A pamatujte si, že je po vás nikdo nesmí chtít. Pokud vám tedy volá neznámé číslo a tváří se, že je pracovník banky, policie nebo investiční společnosti a tvrdí, že jsou vaše peníze v ohrožení, zpozorněte. Pravděpodobně se jedná o vykutáleného podvodníka. S naší smartbankou veškeré potvrzení probíhá prostřednictvím notifikací ve vašem mobilu. Vždy si tak můžete být jistí, že hovoříte s naším telefonním bankéřem a žádný podvodník vás nedoběhne.